Takže čau lidi, tohle je první díl z naší série Cesta do Unrealu v Reloadu. A vemte si něco dobrého k jídlu a nebo pití a jdem na to. Tak jdeme, no. Dobrý. Tak už nám tady načítá hra, už jsme tady. O jo. Tak ty neumíš double edit, no Bro, já do toho nemůžu. To je easy, já umím double edit. Ale tak... Mně si to prostě občas bugne a já na to kliknu, ale ono mi to neklikne ve Fortniteu. Jo, kámo. Jako mě se děje celkem často v editech. Jo, kam jdem asi? Jako... Asi do Boulevardu. Asi sem. Tak to Yes, jo. yes. To potvrzují. Mhm. To úplně, že tady nejsou žádná lokace. No však. A doslova pro mě tady to je všechno Boulevard. A jo, vlastně. No vlastně ne. Dobrý. Moc. Tak to ne. Tak to ne. Už tam nekop. Už tam nedává smysl chodit. Crack? 20 nebo 120? 30. Tak, 1 HP. Dostal 20 byte. on tady má teammate 30 dostal. Jeho teammate. White? No, ale já prostě teďko musím chcípat. To pak jako nejde. Já nemám matro. Kámo, jako na první hru hodně blbý, ale tak nevadí. Je to jenom minus, kolik minus procent u tebe? U mě minus 6. No v pohodě. Ale jako prostě první hra se nám nepovedla, ale tak to je úplně v pohodě, Pašo, úplně chill. Já vím. Kam jdem zase jdem? Já bych řekl asi Boulevard. Ne. Tak jo. Tady ten Boulevard, že jo? Jo. Lamička. Jo. Čekej. Tak to musíte dát 2TV do komentů. Na chudák lamička, ona si to nezaslouží. Jako násu. 3TV do komentů, pokud jste se podívali na tenhle díl. Tak to jo. Já jsem byl savenutý. Powerov God. No jo. Ne, to je power těch, co se dívají na tohle video. Já jsem byl savenutý od snipu taky. Ale já jsem byl savenutý od full damage, ale Já teď vím. já jsem dostal ten... Jo, ale tam jsou dole. Tak jo. Crack? Amo. On měl taktikálku, Šímal. ale... A on měl celý, jako, všechny náboje, prostě měl... Kámo, 100. A měl prostě full náboje, ale on mě prostě nedal ani jedno damage, kámo. Tak to je na. No. A Já mám něco ještě 101 bylo. HP, viděl. Co? Počkej, já jsem vypil miníčko, měl jsem 101 a teď mám 125. Co? Bro, Buck není- Knight. to není Buck logický, Knight. ale Pašo. A to je Buck Knight. Aha. Tady všechno buguje. Jaký Je to? No kamu, jak jako? To by se prostě... Já vím, mě se ani nenačítají skiny, ale to je jedno. 27 crack? Crack? Tam ten 26? crack taky. Psal jsem crack, ale taky. Já ho jdu pušnout, tam mám
100. Já taky. Bez kraky. Tak to ne, tady je L. Co? To mě zabije prostě rangerkou. Tak pokud dostane normální shotgun, tak budeme dead. Oranžerkou. Takže se rangerkou. Hej, to budem dobrá. No jo. Ano. No, Odkud? a nevím. Tady je týpek, Je to bro. Snoop Dogg. To je Snoop Dogg. Čum, jak ho zabiju, jo. Full box, full piece, dead? No mega uvařil. Já jsem dostal pan pump. Prostě scam. Utíkej, jde po tobě. Nejde pod mě. A to nevadí. To by mělo být secret, Sakara. ale máme pro vás připravenou challenge. A Challenge. 10 odběratelů. Jo, to taky vlastně, no. 60. Dobrý. Tady je zóna. Vy jste prostě mega gouti. Já jsem myslel svůj jediný náboj. No, tak ne jediný. Pomoc. Crack? Má jedno. Dead. W. To je trojtej ve Shima. 70. Crack. Tam ten má crack, jo. On se furt staví do těch boxů. Dead. Tak to je trojté B. Dead. Ani jsem se ho nedol. Dead? Jo, tak to vidím. Já jsem dostal. Tak to vidím. Tak to moc rád vidím. Ale a to je asi. No, to je, no to je ten týpek, co mě zabil. No, to nebyl ten týpek, co mě zabil, to byl úplně jiný týpek se stejným skinem. Vypadá... Prostě ke mně do boxu, když jsem... Ale on se týpek ke mně dostal do boxu, když jsem to ani... Já jsem ho ani neviděl. On se prostě ke mně teleportoval. Co se bojí? No big deal. Má jedno. To je fakt... A to byl big deal. Dead. Já potřebuji nějakou shotgun. Shotgun. Měl shotgun? Nevím. Ale jsem dead. Nice! Kámo! Jo, rank up. Okay. 8%. Potřebuji. Tak jo, už máme Diamond 3. A já Dobrý. si dám Champion. Tak dáme ještě jednu hru a pak to bude konec videa. No asi ano. Dobrý, tak už jsme tady v autobusíku. A letíme. A letíme na ostrovky do Havájů. Jo! Jdem na prázdniny! My jsme totiž gentlemani, kteří mají penízky. Jo! Takže letíme na Havajky. Havajky, určitě Havajky, kámo. Legendary Twin, my god. Aha. Jako z... To je možná nějaká nová zbraň a jako... Ono to je celkem zabugovaný, my jsme si předtím... My jsme si, jako když jsme ještě nenatáčeli, tak jsme si dali hru a tam byl v té hře byl prostě loot z chapter 5, akorát jsme hráli reloady. Ale je to asi tím, že to byl normální reload asi.
Tak to je mega OP. Jo, já jsem, když jsem dneska hrál sám ještě, tak já jsem našel doubleku. Jako taková ta Jo, exotika. já vím, jakou myslíš. A pokud budeš mít dvě, tak ono to bude double trouble. Dead. Hej, chceš tohle? Já budu mít mega rare loot. Já teď mám epickou enforceru. Tady to legendary twin. Legendary twin. Hej, on ten pickaxe má celkem dobrý zvuky, jako. 39 dvakrát. Já nemám žádný movement a ještě mě snipej dozad. Hm? No. Já dostanu záda snipej tam. Je tady dole. On mi dal za hodně. Má minus 74 teda. Já nemám matro. Crack, má jedno, dead. Jo, on mi je jeho teammate. On má jedno. Nice. Počkej, můžu nějaký matro. Jak se mě potřebuju? A jde, no to je jedno. Tady je A zima já v ne? tom místě. Tam se, No, ale tam ne. se to bojuje. Má jedno Ale tady, ne, tak u mě. Crack! Dead? Co, já jsem přežil? Já myslím, že jsem dead. Kamo! Dobrý, já se rebootuju, mě to je jedno. Já jsem to. Maxo Saxo. Dobrý, nevadí, to si to. Mi? Tak můžem o víkendu, když tak zkusit dát stream. Ale tak to ne. Proč ten týpek je tak OP? Já už nemám matro. Má jedno. Dead. Najednou. Dobrý. Kamo, on dostal ještě 26 white, bro. Dead. Tady. A jeho teammate je on me. Tam nahoře je někdo. On má taky to. Legendary twin. Podle mě tady někde bude. Jeho teammate. Já jsem ho tady totiž slyšel, a nebo už držím. Jo, jde po mně! Kamo. No asi tady letí teammate. Já on se asi nešel nalutit. Jdu pro loot. A dej mi prosím náboje a tak. Neber ten grappler, jo. Zlepler. Já už ti se potřebuju. Nech si to. Matro. Jenom briky. A tak tady budeš mít nějaký. Tam už není. Jenom briky. Osačí. Ano. Ciminička. Dobrý. Tuhle hru už dáš určitě čempa, bro. No, asi jo. On mí. On mí A já jsem schová. půlkou. Co? Já se o ně úplně spamoval, jdu po tobě. No dobrý, nevadí. Máš už čempa?
kámo. Tak to nevadí, tak to bude asi pro tohle video všechno a čau. Čau.